Dobrý den, jmenuji se Karolina Jandová a vítám vás po menší pauze u dalšího betonářského online odpoledne. Máme radost, že máte zájem o ty přednášky a také z ochoty prezentujících předávat vám znalosti a zkušenosti. Tématem dnešní přednášky je trasa metra D v Praze na úseku Pankrác-Olbrachtova v podání pana inženýra Petra Chamry. Přednáška je vysílána živě, takže určitě můžete využít chatu u videa, napsat tam komentář nebo dotaz a po skončení prezentace se vám pokusíme odpovědět nebo reagovat. A nyní už předávám slovo panu Chamrovi a těšíme se na prezentaci. Dobrý den, já vás také vítám. Já vám povím něco o výstavbě prvního úseku metra D v Praze, Pankrác-Olbrachtova. Na úvod několik základních věcí. Linka D je novou linkou pražského metra. Zde vidíte vlastně zákres v katastrální mapě Prahy, je vedená vlastně severojižním směrem z centra směr jih do Písnice. Její výstavba je rozdělena do několika etap a jenom uvedu, že vlastně se čtvrtou linkou pražského metra se počítalo od začátku vlastně výstavby metra v Praze. Zde vidíme již etapizaci samotné výstavby. My se vlastně zabýváme v tuto chvíli touto první fází, to znamená fáze 1D1A Pankrác-Olbrachtova. To je ta zelená část. V soutěži je v tuto chvíli ta druhá část 1D1B, to je ta červená. A v nějaké fázi přípravy se ocitají ty další etapy, které investor bude výhledově prostě dopisovat a bude nahazovat. Samotná linka D má v tuhle chvíli podle územního rozhodnutí 10 stanic a 10,6 km, s tím, že její další pokračování severním směrem do centra je ve fázi zvažování na úrovni hlavního města Prahy. Máme vlastně s ostatními linkami máme sladěnou linku nástupiště, to znamená 100 metrů. Ten systém je navržený primárně jako kompatibilní s linkami A, B a C. A ta linka bude provozně nezávislá vlastně na těch ostatních tím, že máme tady vlastně nový systém navržený a to je systém metra bez řidiče, dělící stěnou nástupiště. Tento systém umožňuje vlastně zkrátit provozní interval metra ze stávající minimální doby, která na lince C je ještě nějak kratší. A má to samé nižší provozní náklady, vyšší spolehlivost, hlavně vyšší bezpečnost, neboť dochází vlastně k oddělení cestujících od prostoru kolejiště a veškeré ty nehody, které se stávající metru, by měly být vlastně eliminovány. Samotná linka D je v tuhle chvíli navržena vlastně v té fázi, že 4 stanice jsou ražené, 5 je hloubených a 1 povrchová. Ty ražené jsou Pankrác-Olbrachtova, Nové Dvory a náměstí Míru. Povrchová stanice je nádraží Krč a ty ostatní jsou hloubené. A nyní už k samotné části Pankrác-Olbrachtova, kterou teda realizuje Sdružení Metro 1D, jehož lídrem je společnost Optera, dalšími účastníky společnosti Hochtief, Strabag, Hochtief Infrastructure a Civilin, zhotovitel projektové dokumentace a realizační dokumentace Metroprojekt Praha, akciová společnost. Dodavatel monitoringu je sdružení s názvem TechD Monitoring a její výstavba začala v roce 2022 s plánováním dokončení v roce 2021. Ten první úsek je velmi krátký, zahrnuje pouze 1296 metrů vlastně provozované tratě. Přestože ten úsek vlastně takhle krátký, tak stavebně je nejsložitější. Zahrnuje tam spoustu tunelů, štol a šachet, včetně tunelové spojky CD, která umožňuje propojit linku C s linkou D. Minimální sklon je v pražském standardu, to znamená 40 promile a minimální poloměr oblouku je 550 metrů. A nyní si už pojďme podívat vlastně na zákres této první části v katastrální mapě, kde zde máme i jakési prostorové schéma a rozdělení toho stavebního díla na jednotlivé úseky. Začnu teda tou částí, která je zde vpravo, a to je samotná stanice Pankrác D.
kde v této části vidíme hloubenou stanici Pankrát C a o něco níže hlouběji položenou ukloněnou vlastně stanici Pankrát D a návazné štoly a tunely neveřejné části. Na ní navazuje směrem na jih staniční úsek, mezistaniční úsek označený jako SOD12 a z něj vycházející jednokolejná traťová spojka mezi linkami C a D. Jako poslední je zde stanice Obrachtova, která je označena číslem 13. Nyní zkrátce něco k hlavním staveništím. Hlavní staveniště na trase jsou ty, co zde vidíte zakreslené, nejsou to všechna staveniště, je jich tam celkem 9, ale všechny tyto staveniště jsou ty primární, ty dominantní, ze kterých probíhá výstavba po celou dobu realizace a jsou v nich realizovány ty výrazné stavební objekty. Pro stanici Pankrát to jsou staveniště PAT 1B, ze kterého probíhají hradby vlastně těch tunelů do stanicí a samotné stanice. Potom staveniště označené jako PAT 4, ze které probíhala hradba této přestupní chodby a částečně hradba stanice Pankrát. Staveniště PAT 2, které slouží k realizaci hloubených vestibulů mezi OC Arkády a administrativní budovou. Z hlediska mezistaničního úseku nejvýznamnější staveniště je tady větrací objekt Obrachtova. Toto staveniště slouží pro realizaci celého mezistaničního úseku, to znamená hradbu, izolace a sekundární ostění veškerých tunelů v této části. A co se týče stanice Obrachtova, zde máme dvě staveniště. Staveniště OL1, které je situované úplně na jižním konci vlastně budovaného úseku pro realizaci hloubeného vestibulu v ulici Na Strži a staveniště OL2, kde je těžní žachta pro hradbu samotné stanice. Nyní pojďme krátce k jednotlivým staveništím. Začneme staveniště OL1. Tady vlastně vidíte situovanou stavební jámu jižního vestibulu v ulici Na Strži. Tato ulice musela být během výstavby vestibulu vlastně neprůjezdněna a v tuto chvíli vlastně provádíme v této části železobetonné konstrukce, jak vidíte, a budeme na konci roku obnovovat provoz v režimu 1+1 této části ulice. Zbylá část ulice zůstane pro potřeby stavby jako zařízení staveniště a ulice bude zprovozněna do plného rozsahu až koncem výstavby. V katastrální mapě vidíte ještě zákres, vlastně, kde se zhruba nacházíme. A na té fotografii vidíte nějaký aktuální stav zhruba přelomu roku. Druhé staveniště je staveniště OL2. Zde se realizuje severní vestibul stanice, zde vidíte hloubenou stavební jámu, včetně eskalátoru. A tady v pozadí za tou protihlukovou stěnou, ono to moc není viditelné, je protihluková hala, ze které probíhá hradba samotné stanice skrze těžní žachtu. Tohle je staveniště mezistaničního úseku, větrací objekt Obrachtova, nachází se zhruba v polovině ulice Na Strži a je zde velkoprůměrová šachta z převezávaných dob. Nyní se nacházíme na Pankráci, toto je staveniště PAT 2, kde, jak jsem již popisoval, probíhá výstavba hloubených částí stanice Pankrát. V té vzdálenější části je to vestibul Arkády s výstupem na povrch, respektive s výstupem do úrovně podchodu mezi stávající linkuce a administrativní objekt, respektive obchodní centrum Arkády. A ta jáma, která se nachází blíže k nám na fotce, to je jáma pro budoucí přestup mezi linkami C a D, kde v prostoru mezi traťovými tunely, to jsou tady ty konstrukce v té stavební jámě rozepřené těmi rozpěrami, bude vybudován přestupní koridor mezi Pankrát C a Pankrát D. Další ze stavenišť v této oblasti bylo staveniště PAT 4. Dneska už toto staveniště není primárně využívané pro hradby, jeho funkce skončila. Hlavní úlohu převzalo staveniště PAT 1B a nachází se stále na rohu ulic Budějovická a Na Strži. Nově jsme v letošním roce
rozšířili naši činnost ještě o rekonstrukci stanice Pankrát C. Takže jsme se zabrali před prostor stanice, která je v tuto chvíli ve výuce. A do konce roku zde probíhá rekonstrukce samotné stanice Pankrát C, která by se měla po modernizaci a přizpůsobení konstrukcí pro budoucí napojení na linku bude otevírat na přelomu letošního a příštího roku. Zároveň jsme letos zahájili práce také v administrativní budově Gemini, kde je jeden z plánovaných výstupů stanice Pankrát V. Na rozdíl od všech ostatních stavení, kde vlastně začínáme od nuly, tak zde je situace naprosto odlišná. Zde bylo v rámci výstavby administrativní budovy Gemini v letech 2006 a 2008 již vybudovány budoucí prostory pro vestibul metra a byly ve správě vlastně majitele toho objektu. Po zahájení výstavby došlo k předání těchto prostor dopravního podniku a následně předání zhotoviteli. A my do těchto prostor, které vlastně vidíte na této fotografii, jak byly vlastně nachystané do hrubých konstrukcí, provádíme ve stavbu budoucího vestibulu metra. A poslední staveniště a z hlediska vlastně realizace Pankrátce v tuhle chvíli nejvýznamnější je staveniště PAT 1B ve sjezdu z ulice Páty na ulici Na Strži. Zde je také velkoprůměrová šachta, která sloužila pro ražbu veškerých staničních a technologických tunelů za stanicí Pankrát a v tuhle chvíli slouží i pro realizaci samotné Pankrátce. Tak, než byla započata samotná stavba metra v roce 2022, byl proveden v této oblasti inženýrsko-geologický průzkum a nyní již krátce k samotných stanicím. Stanice Pankrát D je jednolodní stanicí s bočními nástupišti. Je to, nebo bude to z hlediska vnitřního prostoru největší stanice pražského metra. Délka té stanice 130 metrů, v tuhle chvíli má vlastně dva výstupy, jeden výstup Arkáda, druhý výstup Gemini a přestup na linku C a její vizualizaci můžete vidět na obrázku. Zde je již zákres stanice vlastně vůči ostatním stávajícím objektům v katastrální mapě. Zde ukazuji stanici Pankrát C, tak jak byla postavena 50 let zpátky. A zde vůči ní je šikmo položená, ve větší hloubce uložená stanice Pankrát D. Zde taky můžete vidět napojení traťové spojky CD, která od linky D stoupá směrem k lince C. A vidíte, že celá ta stanice se nachází částečně v prostoru pod budovou Gemini, částečně pod provozovanou komunikací dneska s Tembalovským. Tady už máme takové prostorové schéma v ortofotomapě, kde vám ukážu, toto byl rozsah geologického průzkumu realizovaný v letech 2019 až 2022 v této lokalitě. Červeně jsou vyznačeny provozované tunely linky C, jež se nacházely v nadloží tohoto průzkumného díla. A tady už je vlastně vyznačen budoucí plný rozsah linky D, která tu linku C podchází. Opět 3D schéma stanice Pankrát. Samotná stanice je v této centrální části s tím, že zde je jeden výstup do objektu Gemini, zde je druhý výstup k objektu Arkády, přestupní chodby, která je v jižní části stanice. Z této přestupní chodby je také napojen velmi krátký přístupový a eskalátor na C. A v této části je ponechaná rezerva na budoucí další možný výstup směrem ke stávajícímu objektu pošty. Toto je směr stanice Olbrachtová a na druhé straně obrazový tunel. Tak. A teď už k dražbě samotných tunelů za stanicí Pankrát D. My jsme si ukázali na minulém slajdu pouze tuto část Pankrátce, ale ona velmi zajímavá je i tato neveřejná část stanice jako taková.
Zde máme tu šachtu na pad 1B, ze které byly prováděny ražby celého tady toho úseku. A mimo této šachty je přístupová vzduchotechnická štola, vyznačená zeleně. Z ní odbočuje strojovna vzduchotechniky, samotný technologický blok Sever, ve kterém bude umístěna technologie pro napájení samotné stanice a dopravního systému metra. A oranžově tady máme demontážní komoru, která nebude součást provozovaného úseku, ale bude v budoucnu sloužit pro napojení návazné etapy do centra. A poslední z těch technologických tunelů za stanicí je tunel, kde bude probíhat obrat vlaků do doby, než bude prodloužený opět do centra a stane se čistě průjezdný. Co se týče realizace tohoto díla jako takového, tak by byly zahájeny ze šachty pad 1B a následně po dosažení rozpletu byla zahájena ražba strojovny vzduchotechniky. Zde vidíte fotky z tohoto místa, to znamená z rozpletu přístupové vzduchotechnické štoly. Následně ražby probíhaly do technologického bloku Sever, kde vzhledem k jeho profilu již byla kalota vertikálně členěna na kalotu 1 na kalotu 2. A po rozhraní technologické propojky B, to je ta zatáčka, došlo k rozrážce obratového tunelu, to nejprve ve směru Pankráci, opět s vertikálním členěním kaloty, a následně na druhou stranu směrem k demontážní komoře. Ve výsledku vznikl takhle hezký jako rozplet, kde vlevo a vpravo vidíte obratový tunel a přes něj kolmo je vlastně čelo té dočasné zarážky. A nyní už ukážeme si nějaké fotky z následné realizace. Na té první fotografii vidíme pohled směr obratový tunel k demontážní komoře. A tady vpravo vidíme vlastně tu technologickou propojku B, ze které ta ražba byla jako zahájena a realizována. Tady vidíme detail té ražby, vlastně opět vidíte to vertikální členění té kaloty. Je to z toho důvodu, že ten profil byl jednak poměrně velký. Jednak jsme pod zástavbou, pod komunikacemi a nebylo možné to dílo z hlediska limitů, sedání povrchu nebo těch objektů budeme realizovat z horizontální členění. Toto je pohled na druhou stranu směrem ke stanici Pankrát D, kde vidíte znázornou takovou dočasnou mezifázi, kdy levá část výrobu je vyražena vlastně v tom plánovaném budoucím profilu a v pravé jakoby něco chybí a je tam vyražena pouze krátká dovrchní štolička, která sloužila svého času pro ražbu eskalátoru Gemini, tak, aby neovlivňovala tady ta ražba práci v samotné stanici. A poslední fotka je prorážka z té druhé strany, když kalota pravého dílčího výrobu dorazila do místa, kde už není čekala tady ta dovrchní štolička a došlo vlastně k propojení těch podzemních díl jako takových. Tak. Nyní odskočíme na realizaci stanice Pankrát D. Stanice Pankrát D je zajímavá z několika důvodů. Jednak je to tím, že je to vlastně největší ražený objekt na trase v tuhle chvíli. Jednak z hlediska budoucího vnitřního prostoru to bude nejprostornější stanice s veřejným prostorem pro ty cestující a hlavně její realizace je velmi atypická. Její realizace nezačala taková zvykem ražbou z vrchu od kaloty směrem dolů, ale začala ražbou patní štoly. A to z toho důvodu, že ta stanice je poměrně veliká, není až tak hluboko uložená a v těch podmínkách, ve kterých se nachází, to znamená těch geotechnických a těch prostorových myšleno komunikace, zástavba nad ní, jsou tak specifické, že byl zvolen tento netradiční postup. Tento netradiční postup měl primárně docílit toho, že patní štola, která byla ražena v té nejkvalitnější části stanice, to znamená v té hlubší stanici, sloužila jako průzkumná injektáž. A po vyražení té
patní štoly byl vlastně proveden kompletní průzkum celé té stanice, co nás tam čeká, a byly prováděny injektážní lety z této stanice do rychlíků. Tady už jsem pustil další fázi a to je vlastně fáze 2, kdy se po provedených injektáží realizovala réžba těch kalot levého a pravého vnitřního výrobu a následně se jednotlivé pracoviště prohlubovaly směrem dolů a uzavíraly, aby nakonec se realizovalo popěrí a jádro jakoby toho středního výrobu. Ještě to samé vám ukážu v podélném směru, kde se nám vlastně geologie a je tady krásně vidět to prostorové uspořádání těch objektů, kde v jedné části stanice podcházíme objekt Gemini, v druhé části stanice velmi těsně se přibližujeme ke stávajícím traťovým tunelům linky C. Všude mezi tím se nachází normální komunikace s tramvajovou tratí a my realizujeme objekt velikosti 400 metrů čtverečních v tom největším profilu 20 metrů pod terénem. Z hlediska geologie jsme zastihli během ražby stanice několik vrstev. V té jižní části, kde máme jednak blízkost linky C a jednak tady máme naznačený dílčí nebo částečný výrobky přestupních odběr reálu, je takhle veliká. To znamená, tady máme pouze kalotu a jenom jednu kalotu, tady chybí druhá kalota, to je asi takhle. A tak celé to dílo je poměrně veliké, ještě křížení se stanicí. Tak jsme zase kosovské souvěství, následovanou vrstvu diabáz a v té severní části potom litenský souvěství. V těch místech kontaktů těch jednotlivých vrstev tam bych docházelo k tektonickým porušením toho masivu a tím sklonem a tím porušením docházelo k paradoxním situacím během ražby, že část profilu byla určena k tracím pracím, druhá část byla vlastně nezbytná k injektážím a to prostředí bylo velmi heterogenní a velmi rozmanité a s každým metrem postupu se ta čelba dramaticky měnila buď jedním nebo druhým směrem. Nyní již pak z realizace. Toto je úvodní část vlastně z té patní štoly. Nejprve ta část, která byla realizována z geologického průzkumu, což byl pouze takový krátký zárodek. Bylo nutné tento profil vlastně zvětšit na plný profil. To se týká vlastně všech tady těch 4 fotek. To je rozširování toho původního polovičního profilu na plný profil patní štoly. Tady už na dalším obrázku vlastně si můžete všimnout té velmi rozmanité geologie, kterou jsem popisoval, kde v tom prvním obrázku se nám týdají vlastně všechny ty vrstvy, tak jak vlastně jsme měli na tom schématu v různých mocnostech a samozřejmě ten sklon se dramaticky měnil, jakoby nebyl tak jednoduchý, jako v tom podélném, kde jsem nakresleno. Zde již teda vidíte ražbu vlastně v plném profilu té patní štoly. A zde zase vidíte vlastně obnaženou čelbu, kde opět vidíme vlastně několika vrstev, které se nám v té čelbě mění. To, co bych tady chtěl jako ukázat jako další, je výstužení té patní štoly. Všimněte si zde těchto výstužních rámů. Nejsou to klasické vertexy, jak známe z podvodního stavitelství, ale vzhledem k očekávanému zatížení té konstrukce od budoucích výrobů jsou to svahence prostě z úzkostěných plátů ocelových a jeden ten výstužní rám kolem dokola vážil necelé 4 tuny. A bylo nutné ho sestavit s naprostou přesností, a to jak v podélném, tak v příčném směru, protože na něj následně navazovaly další dílce, které sestavily celý ten výstužní rám té stanice. Tak. Nyní se pojďme podívat na princip injektáží, které jsem zmínil na začátku úvodu v této pasáži. Poté, co jsme vyrazili ta patní štolu, jsme z ní prováděli dlouhé až 16-20 metrů dlouhé vrty. Jejich cílem bylo dosáhnout budoucí obálky kolem stanice Pankráde a proinjektovat zónu masivu za primární vrstvením.
tomuto jsme používali klasický letací vůz a používali jsme k tomu chemické unitáže, které byly složeny z více komponentů. Tak, následně vám ukážu některé fotky z realizace. Poté, co jsme teda dokončili realizaci patní štoly nektáží, bylo možné zahájit ražbu kaloty pravého dílčího výrobu. Zde již vidíte vlastně dokončenou ražbu pravého dílčího výrobu. Nenechte se zmást, pravý dílčí výrobu máme vlevo, protože na ně koukáme v proti staničení a celá ta se staničená z centra ven, to znamená jižním směrem. A tyto fotky jsou orientovány obráceně, takže pravý výrub se nachází v levé části. Zde máme fotku ražby levého dílčí výrobu. Opět si všimněte vlastně té geologii, která vlastně krásně ukazuje, jak procházíme zase nějakých těch pásem poruchových a rozhraní těch vrstev. A jako poslední jsem si tady dovolil dát obrázek neeliptického odpalu na kalotě, kdy v první fázi dochází k zapálení roznětné šňůry, v druhé fázi dochází k iniciaci výbuchu takzvané banče, to znamená ta věc, která rozvede ten impuls do těch jednotlivých rozpušek. A je to ten první vlastně opravdu viditelný výbuch, a jako poslední zde máme zapálené ty jednotlivé roznětné okruhy, které končí těch jednotlivých roznětek, tím, že ty jednotlivé roznětky jsou časovány s určitým zpožděním a dochází potom od zálomu přes obrysové vrty k končení výlomu celého profilu. Tak, jak jsem už povídal o stanici Pankrát D, tak ta výstavba vlastně byla netradiční v tom způsobu, že probíhala od spoda, to znamená po dokončení té patní štoly, realizaci kaloty pravého výrubu, kaloty levého výrubu, bylo zahájeno prohlubování na úroveň opěrí a následně i na úroveň. Když vidíte fotky, toto je patní štola, tak jak byla realizována jako první. A zde už vidíte vlastně fázi prohlubování kaloty na úroveň opěří číslo 1. A na tomto obrázku naopak vidíme pohled ze stanice do obratového tunelu, kde si můžete všimnout, jak velký vlastně rozdíl je mezi profilem stanice. A toto je zvětšený profil obratového tunelu a tady pokud dál je klasický profil obratového tunelu. To je panoramatická fotka po dokončení raže vlastně kalot obou výrubů, kde vlevo vidíte budoucí eskalátor tunel arkády, ten bude v těchto místech. Tady špatně znatelný, ale přestupný a tunel k eskalátoru CD. Toto je teda špatně popsaná, koukám na to, toto je kalota pravého dílčího výrubu a tady je kalota levého dílčího výrubu. Tady je pohled z obratového tunelu, kde ten diametrální rozdíl v té velikosti, který jsem popisoval, si můžete taky všimnout. Tohle je standardní profil obratového tunelu v té žluté izolaci. Zde už je zvětšený přechodový profil obratového tunelu u stanice. A tady je samotná stanice, která je vlastně výrazně větší, je vyšší, je širší a bude i hlubší v tomto místě. Tady máme velmi atypickou realizaci eskalátoru Gemini. Jak jsem již zmínil, v rámci výstavby administrativní budovy Gemini byla založena část vestibulu a tudíž nebylo možné eskalátory realizovat z vrchu a musel být až dolečně ze spoda. Aby to bylo možné vůbec realizovat, tak bylo nutné vyvinout na to speciální zmínací plošinu, která byla po provedení zarážky v nezbytném rozsahu osazena vlastně na pojízdnou kolejnici a hydraulickými písty bylo s ním manipulováno směrem nahoru a dolů a postupně se na ní točily jednotlivé mechanismy nutné pro ražbu
eskalátoru a tímto krokem, velmi pomalým, velmi komplikovaným, jsme byli schopni realizovat dovršní dražbu samotného eskalátoru. Na obrázku vpravo už vidíte vlastně, jak to vypadá po dokončení raže, kdy tato oválná první část byla vlastně realizována v rámci raže a zde vidíte ten zárodek historicky realizovaný v 15 lety. Toto jsou fotky z obratového tunelu, kde vpravo vidíme fáze hydroizolace klenby a vlevo pak už bednící vůz provádějící samotnou betonáž. Jak jsem již zmiňoval, tohoto jsou i další objekty na veřejné části. Zde vidíme konkrétně technologický tunel a tukotechnickou propojku. To místo, odkud je to placeno, je samotná strojovna tukotechniky. Ta bude sloužit pro větrání tohoto úseku a před tukotechnickou propojku bude probíhat větrání toho stavebního dílu. A vlevo za ní oddělenou bude technologický blok sever, ve kterém bude umístěna technologie pro napájení jak samotné stanice, tak dopravní systémy. Zde je technologický blok ve fázi armatur a pevnění jednotlivých bloků. Na rozdíl od všech ostatních děl na trase, kde používáme různé formy bednicích vozů, tento objekt je tak atypický a tak krátký, že se nevyplatilo zde zakupovat nebo nechat vyrobit bednicí vůz. A celá ta betonáž se odehrává pomocí systémového bednění upraveného na tento profil. A tohle už jsou fotky z eskalátorového tunelu arkády, kde vidíte vlastně dokončení eskalátorového tunelu arkády a vpravo je vidět krátký zárodek přestup CD. Povrchová staveniště od arkády, zase pan 2, počátek hlubení stavební jámy, kde bych rád zdůraznil velmi komplikovanou těložku jednoho z významných obchodů v Praze, DN500, která byla velmi komplikovaná a časově náročná a domluvení této výuky a realizace této výuky probíhala víceméně rok dopředu s pevnými daty odstávek a opětovného zprovoznění. A tato fotka je naopak nádherná fotka vlastně pohledu z mozkového triádu do šachty PAT 1B, která slouží pro realizaci stanice Pankrát B. Tady už máme další fotky z realizace staniště PAT 2, postupné hloubení toho objektu mezi ospěrami. Vlevo ta konstrukce, co je obnažená stávající konstrukce stanice Pankrát C a vpravo záporové pažení. Z toho důvodu, že jsme se nacházeli mezi vlastně stanicí metra a vpravo už tady jsou nad tou hranou poměrně blízko výškové budovy. Nebylo možné tuto jámu kotvy tam musela být kompletně odpírána. Naopak ta druhá jáma, která se nachází v tomto prostoru a je určená pro přestup mezi linkami C a D, mohla být klasický kotvena záporovým padění. Tak, a než se dostaneme na teritorii tunelu Robertova, tak já odskočím a pustím vám nějaké videa z raže. První video bude na téma, jak se realizuje ražba obratového tunelu.
Tak to bylo jedno video a teď ještě jednou zpomalý odpal druhý kaloty, kde jste si mohli na začátku všimnout ty roznětní šňůry, následně toho počátečního výbuchu, který rozvede ten impuls do jednotlivých rozbušek a tohle to už je vlastně výbuchová fáze, kde dochází vlastně zaplynování toho prostoru plyny po explozi. Tak, to bylo z videí, vrátíme se zpátky do prezentace a budeme pokračovat s mezistaničním úsekem. Pardon. Tak. Mezistaniční úsek Pankrác Brachtova. Vidíme zase zde zákres v katastrální mapě. Zde zopakuju, že se nachází stanice Pankrác D. A tady už máme stanici Albrechtovu, takže bavíme se třeba o tomto úseku. Tak, popíšeme si zhruba geologický průzkum, této části bude nejzajímavější. Tady jsme měli šachtu Petra Albertova a z ní byl ražen poloviční profil tunelu až do stanice Pankrác D. Zde už se nacházíme v samotné stanici, kde jsme jeli o dílčí profil partní štoly a následně se zde prováděly ještě nějaké vrtné práce. Následně po dokončení geologického průzkumu, který předcházel stavbě samotného metra a byla započata samotná výstavba metra, tak byly zahájeny vlastně až obráceným směrem, to znamená dvojkolejný tunel vlastně od Brachtova do rozpletu a následně jednokolejné tunely. A samozřejmě byla zahájena ražba i těch návazných objektů, to znamená spojky CD, strojní vzduchotechniky a šíření potom tady toho tunelu na plný profil, včetně odstavného tunelu. Tady máme několik fotek realizace. Ty profily jsou zde jakoby diametrálně jiné. Jsou to primárně jednokolejné tunely a dvojkolejné tunely. Zde máme takové jedno nejhezčí místo na tomto úseku a to je vlastně styk dvou rozpletů. Jeden rozplet dvojkolejného tunelu směrem do místa, odkud je toto foceno, to znamená, to je pravý jednokolejný tunel a tady na druhé straně, co nevidíme za tu stěnu, tak je jednokolejný tunel levý a zde je vlastně zpětně vyražená spojka CD. No. Toto už jsou práce druhého vlastně místa, které je poměrně zajímavé, fotogenické, a to je rozplet dvojkolejného tunelu do odstavného tunelu, ten se nachází zde, to se nacházíme tentokrát nedaleko stanice Pankrác D. A toto je hydroizolace klenby do dvojkolejného tunelu. A tady vidíte vlastně na té fotce vlevo, vidíte změnu těch profilů, kde z jednoho profilu nachází CSSD, přecházíme do většího profilu, tady je vyizolovaný čílko, tady je zvětšený profil, další čílko a to, co nevidíme na té fotce, tak je ještě jednou. A poslední stanicí na budované trase je stanice Albertova. Stanice Albertova má opět několik zajímavostí. Jednak to bude z hlediska objemu pro cestující nejmenší stanice pražského metra. Jednak je v zatáčce, jako první stanice pražského metra, to znamená nástupiště nemá rovnou hranu, ale oblouku. A je to právě díky tomu, že na nástupišti budou nástupištní stěny a tudíž není nutné dodržovat to, aby strojvedoucí, který tam navíc nebude, měl vlastně výhled z kabiny až na konec vlaku a mohl si zkontrolovat na nástupišti, všechny nastoupily a může odejít. Stanice má opět dva vestibuly, jižní a severní. Vidíte, že na rozdíl od Pankráce, který měl 130 metrů, tak tady dokáže dělat určitě 220. Je to z toho důvodu, že na Pankráci ta délka zahrnula pouze samotnou stanici a veškerá technologie byla umístěna v tunelech mimo samotnou stanici, zatímco zde je technologie pro napájení stanice do dopravního systému součást stanice. Hloubka podobná jako na Pankráci, to znamená zhruba 30 metrů. To je prostorové schéma samotné stanice. V
této části se nachází jižní vestibul a jižní eskalátorový tunel. Se bavíme o staveništi O1. V této části se nachází severní eskalátorový tunel a těžatka, to se bavíme o staveništi O2. A mezi eskalátory se nachází veřejná část stanice s 2 bočními tunely, ve kterých bylo nástupiště a jsou propojeny trojicí propojek. A technologický tunel se nachází v této neveřejné části stanice, kde vidíte, že dochází k nutnému zmenšování těch poměrně velkých bočních tunelů v klasických jednokolejných mezistančních tunely. A zde je technologický blok sever, kde bude místa technologie pro napájení a provoz té stanice. Nyní opět některé fotky z realizace. Zde vidíme vlastně jižní eskalátor, tak jak byl vyražen, je to pohled ze spodní stanice směrem nahoru. A zde je vlastně boční výrub stanice, to znamená tam, kde bude nástupiště, tam, kde bude kolejiště. Tentokrát je to levý výrub, kde tady vpravo vidíme vlastně ten eskalátor, který máme tady v tom velkém měrítku. Tím pádem vlastně, když se tu fotku tady rozpízí na polovinu, tak v té levé polovině bude kolejiště, v té pravé bude nástupiště, aby tady mohlo fungovat spojení na tu propojku a ten eskalátor. Obdobná fotka jenom vlastně z jiného místa, kde jsme se posunuli od propojku dále, kde tady vidíme vlastně vyarmovanou klenbu bočního tunelu. Tady vidíme propojku, tentokrát to není propojka jižní, ale tentokrát je to propojka střední. A tohle je pohled na bednění vlastně toho čela propojky v rámci bednění toho sekundéru. Tato stanice má zajímavost ještě tu, že na tom prostorovém schématu bylo vlastně vidět, jak ty tunely v té technologické části jsou poměrně blízko sebe. A z tohoto důvodu bylo nutné před zahájením ražby posledního technologického tunelu provést sekundární ostění těch bočních tunelů. Bylo to ze statických důvodů, protože ten velmi subtilní horninový průnik mezi nimi nebyl schopen to zatížení zvládnout bez rizika a problémů. Takže bylo nutné ty tunely vybetonovat a teprve poté mohla být zahájena ražba technologického tunelu. A jak vidíte, ta ražba technologického tunelu v té počáteční fázi byla velmi stísněná. Opět tady máme vertikální členou kalotu. Jeden z posledních obrázků, co tady mám, je realizace technologického, řekněme tady, realizace eskalátorového tunelu sever. Ten máme vlevo. Je to ze stavební jámy prostě zase OL2. Je to klasická úpadní ražba. A na druhé obrázku vpravo máme naopak realizaci jižního vestibulu, kde v té části, která je vlastně vzdálenější z pohledu fotografa, to bylo poměrně mělké, vzdáleně vysoké, a máme tam pouze jedno podzemní patro a směrem k nám, když se nachází, která byla realizována ve sdružení firem Praha. Tak, to je z mé strany vše. Děkuji vám za pozornost. Počkáme, jestli budou nějaké dotazy a pokud budou, tak rádi odpovědím. Já moc děkuji za prezentaci. Dotazy zatím žádné nedorazily, ale ono má to video lehký zpoždění, tak možná chvíličku počkala, jestli něco nahoru ještě nepřijde. Mezitím vás ráda pozvu na další připravovaný dílo, kde bude tématem železniční obloukový most Červená přes vodní dílo Orlík. Takže si myslím, že se můžeme rozloučit. Já moc děkuji panu Chamrovi za prezentaci, vám divákům a těším se u dalšího betonářského odpoledne. Nashledanou. Nashledanou.